Dobrý den ve spoléky, jako vždycky vás zdraví Žánok a jako vždycky z místa, kde nejvíc trávím času, což je studio, a jako vždycky zvu na nějaký ten mejdánek. Tentokrát zvu na neděli 30. dubna a jelikož jsou čarodejnice, tak samozřejmě zvu na tentokrát příbramské čarodejnice, které se konají v takovém areálu u Milína. Je to letos pro mě první open air. Už jsem tam párkrát v tom areálu hrál a musím říct, že super, výborná stage, dobrý zvuk a super atmosféra, takže pokud nevíte, kde tráví čarodejnice, tak Milín areál, jasná volba. Společně se mnou tam bude třeba taky DJ Basslicker, Andy Road, Creepy Donuts, Jechy, Christian Calderon a spousta dalších. Více info o týhletý akce, jak jinak než na Facebooku. Je tam i nějaká možnost parkování, vím, že je tam sleva snad na nějaký taxíky, takže kdo to má trošku z ruky, může využít tady to. Já se každopádně teda budu moc těšit, vidíme se v neděli u Milína v areálu na příbramských čarodejnic. Zatím se mějte fajn, ahoj.